Tak, jsme konečně tady. Jo, jsem zvědavá, jak to tady bude vypadat. Já se tak těším, tady bude fakt sranda. Já bych se neoháněla, nikdy jsme tady nebyli. Laura, prosím tě, nebuď pesimista. Myslím si, že Lenka s Bárou by nám nic špatného nepřipravili. Mám stejný názor. Ahojte holky. Dobrý den. Jsou tady všechny? Jo, Báro, jsou. Vítáme vás na prvním ročníku Sun Paradise. Ano, přesně. Snad jste tady užijete. Určitě ano. Pro začátek si řekneme pár jednoduchých pravidel. Každý den vstáváte v 7 hodin. Pokud někdo zaspí, tak ti ostatní ho mají za úkol budit. To bude asi trochu problém, Lauro. To já nevstávám pozdě. No, to si musíte vymyslet má za sebou. Vemete si vždycky koně, kterého vy vám řekneme. Nikdy se nebudete brát nějakého koně, kterého jsme vám nedovolili. Program začíná od 8:30 a končí ve 12 hodin. Budete nás poslouchat a respektovat naše pokyny a příkazy. To bude asi pro zatím všechno. Hnedka vedle máte tabulky, kde máte napsaný rozpis koní na každý jednotlivý den. Vedle něj je tabulka s programem. Každý den budeme dělat nějakou vždyckou disciplínu, nebo se vás něco prostě připraví. Ano, přesně tak. A teď se můžete podívat na program a na tabulky, kde máte napsaného koně. Sejdeme se tady asi tak za cca a půl hodiny. Dobře, jdu. Natka, Karastar. No jo, dobrý. Ježdění. No, to asi dneska nic moc, no. Nicole, Jack, no to si mi děláš srandu. Oběždění, no tak to snad nebude tak strašný, jak si teda myslím. Kara, Kari. Jo, to by mohlo být fajn, Karinka je hodná. Gram, oběždění. No, to by taky nemuselo být špatné. Laura, Orion, snad to není nějaký hrozný kůň, to bych fakt nechtěla. Oběždění. Uvidím, ale mám trochu strach. Emma, Rimmel, jo, Rimmelka, to je fajn. Oběždění, oběždění, zajímavé, to by nemuselo být tak strašné. Terka, Pandora, proto já jsem na ní fakt zvědavá. Oběždění, to by nemuselo být špatné. No, ty jsi ale krasavice, Pandoro. Na ty? No. Co pak, Laura, děje se něco? No, můžu se tě zeptat, jaký je Orion? Jo, je to v pohodě kůň, takový v pohodě dobrý. Aha, ale vypadá docela divoce. Prosím tě, Laura, nesuď ho, že se ani nesadila, neříkej, že vypadá divoce, je fakt hodnej. Jo, dobře, díky. Ahoj, pojď. Je divná. Takže holky, Lenka odešla a ten trénink s vám budu teda mít já. Dneska to bude takový lehčí trénink, tady půjdete na tu jízdárnu. Každá z vás vlastně udělala jedno kolečko kroku, potom jedno kolečko klusu a jinak v tom krokovém kolu kolem tý jízdárny uděláte malý kruh, v klusu vlnovky a potom cval a to uděláte velký kruh. Tak zastavíte a půjdete z jízdárny, takhle se to bude opakovat. Rozumíte? Ano. Dobře, tak na ty pojď první. Pojď, Karastar. Tady můžete rejetit a udělejte na to, co jsem ti řekla. Dobře, tak pojď. Pojď. Hodná, hodná holka. Dobře, tak teďko půjde teda Nicole. Dobře, tak jsem to zvládám jeho, pojď. Pojď. Je trochu přísnější, jo, je to hřebec. Pojď. Super, tak můžete jít další. Tak holky, dneška teda končíme a
Všem vám děkuji, bylo to skvělý a uvidíme se zítra. Naschledanou.